Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy a tady ta mapa se jmenuje... Jak se vlastně Zekir jmenuje? Assassin's Creed. Jo, Zekir jsem hrozně mě prosil dlouho, ať se tady tu mapu zahrajeme, tak jsem říkal, jo dobře, jak už nekonečně dá pokoj, jak si, tak jsme si ji stáhli. To si mě povedal. Zase. Ne vůbec. No ne. Ale no, tak jsem tu nebyl. Ale, tak jo, a musíme si to jít zahrát, jinak vidíte, že mám teďka Faithful Texture Pack, protože jsem tady měl dost velký lagy, teďka mám, ale je to přece jenom lepší než předtím, předtím jsem měl jedno nebo dvě FPSka, teďka mám aspoň kolem těch 20, takže jsem si to zase přepnul, uvidíme, jak nám to si půjde. To mám teďka na 5. No, já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 1. května, 3:44 odpoledne. Takže asi si můžeme tady přečíst informace, takže informace. Tři prdele konstal no teď vše. A tři prdele jsou sendu, ne? Je tu 9 objektů na téhle mapě. Co? Je tu 9 objektů. Ano, to jsou vlny. No, každý objekt má barevnou vlnu jako odměnu. Každý objekt je tou vlnou označen, je nad tím označený, takže co tady dál? Pokud máte všechny vlny, běžte do minecartu po vaší levé straně. Taky tu jsou tři schované diamanty na téhle mapě. Jedna je na střeše téhle budovy, no ta jeden je na střeše téhle budovy. Ano. Jeden je schovaný nějaký kanabisový farmě. Tak to a poslední je na Gallows. To jsou myslím ty šibenice nějaký, ne? Hej. Pravidla. Neničte ani nepokládejte žádné bloky, hrajte na peaceful, nepoužívejte mody, používejte texture pack, já ho nebudu mít. Nespěte v postelích. No já jsem chtěl ten texture pack, nebo Assassin konstruktory, onže nevím, asi je to blbé, lebo to je na 1.3. A tady. Nechoďte dolů, pokud nemáte 9 vln, tak tam Zekir nechoď. Zekir. To je ten minecart. Pojď nahoru. Aha, ty prdele. Čo? Do stonu, aj stonu. Aj víš čo ještě? Ne. Kolenic. No dobré, jdeme. Jdeme. Vrátil jsem tam. Pan celý ty chrys, dobré, čau. Díky, čo jsem to seká. Hej. No, takže tu je už, aha, já jsem spawn. Jo. To, tak teď se mi to dobře seká, jako mám 10 FPS, tak počkej. Tak já nemůžu chodit. Pořádně. Ty piko, ne. To prdele. Ej, to se fakt nedá, počkej, já to musím hodně snížit. Tak si to aj na 4. Já to dám na 2. Uvidím, jak to, no, 20 FPS, jak sotva. Ty piko, co to je za mapy, tady to. Mně to jde v pohodě. Tak tobě. Ty natáčíš. Ale kdyby si spustil Fraps, tak... Ježišo, to se fakt... 80. Cože? Nevím. Hej, já nemůžu skákat pořádně, to se nedá. Já jsem shora spadl. Já jsem se netrafil. Ne. Hej, to se fakt nedá tady to, mě se to vždycky ve vzduchu sekne. Jinak, Zekir, řekni, co jsme měli teďka za extempore, tady předtím, jsme začali natáčet tady tu mapu. No, išli jsme točit parkour mapu, a na které byl nastavený hardcore. Jo, je to mapa, která se jmenová Krigen, jeden fanoušek to posílal do e-mailu, čili jestli se díváš tady na to video, tak mluvíme o té mapě Krigen zrození 1. Teda se tam buchne. Už to bucho? No, vidím, že se to odpojil. A už to bucho? Jo, teď to odbouchlo. Co tam bylo, Zekir? No, proč jsou tady ty bloky? Jo, je tam. Aha, mám dia. Ale jo, je tam. Já vím, co způsobuje... Hej, nemohu si chvilku počkat, jako teď jsem podařil jsem to skákat, typiko. Nemohu si chvilku no, si počkat. Ale to třeba odbuchnout. Ale já pas, jo, je tam. Však já jsem taky lítal, počkej. Ale víš kvůli čemu? Nebo když ty se odhlásíš a potom si vo vzduchu, no tak začneš vědět, jaké má survival. Vyť buchni ma. Buchni do mě. No však ty jsi prostě tím taky do mě mohl bouchnout a lítal jsem. A jinak musíme sbírat je pěrka a diamanty. No tak, kudy teďka? Počkej, já se odpojím a připojím, aby jsem měl je to. Okay. Tak, kudy teďka, Zekir? Ty jsi tady tu mapu už hrál, takže...
Pověz nám, kudy teď. No, takže podíváme si po tam tu čestku. Počkej, tak čekej, to chci zase já. No tak dobré. Bude tam pěrko asi. Iba pěrka budu v těch českách, se mi zdá. Tak si ho zober. Já mám diamant. A dvě pěrka. Tak se to hrozně seká, to není fér. Tak já si vezmu to jedno a vrátím sem ten slep. Nepotřebuju slep. To mi další... Sorry. To mi další čestka. Takže jdeme aj po tu. O, poty to tak to fuck off, tak tady jsem asi skončil s těma lagama. Hej, já jsem to skončil, jsem musel ani skákat na ten druhej. Neskočím, sakra. Hej, ale to se fakt nedá, jako já mám 15 FPS, jako, mě to děsně seká. Já už jsem jak ty. Další bedňa, další pěrko. Čekaj, taky. No dobrá, hej, tak mě nech, tu mě nech, tu chci sám, tu chci sám. Tak si paní choď. Dobrý. A to musíš... To. Aha, to musím sem, tak vidíš. To mě nikdo neřek. Aha, tu je ta šibenica. A tam ještě nevím. Aha, tu je těž dnu. Tu je pěrko. Ne. To jsme si neujednali. Spadl jsi? Jo. Tak já tam patal jdem. Počkej, ale. Počkej, jak se tomu dostat. Vidíš, já už lezu nahoru. Já už jsem v půlce budovy. Tak teďka mi to jede v pohodě na 30, jak já jako nevím z toho občas je. Ne, já už jsem byl nahoře. Já už jsem byl skoro nahoře, poslední žebřík mě zbýval a zrovna se mi to muselo seknout. Pojď, hádžem ti to pěrko dole. Kde? Jo tu? Tak po dnešní, tak prosím tě, já sám asi neustanu s těma hlagama. No tak to netřeba. A tu je ta šíbenica, ale tam ještě nepojdeme. To potom až. Teraz. Teďka musím jít sem, ne, jak jdu se teďka. No tak ale o tom to tu zvěděl. Dáme nějaká zelená vlna nahoře. No veď, tam právě musíme jít. A jak se máme jako dostat? Hej, to se nedá, ty jo. Já už jsem jak ty prostě, já mám 15 FPS. No já mám teda 80. No, teď se to prohodilo, fakt dobrý, jako. No, takže my musíme jít. Hej, to jsi to vybral za mapu. Mně to jde v pohodě. Tak tobě. Bez tak už máš nový procesor. Hej, běžně. A kdyby jsem tu mal, jakože? No, nevím, třeba tam ten, tu její sedmičku. No, on to do toho počítače by se mě dal určitě. You have, musíš zabít, v závorce zničit, CEO. Ano, ten, který světí. Takže a já si pamatám, že on je někde tu. A tady je páčka. Aha. Musí ho besil. No. Aha, tu je. Vidíš, tu světí. Aha, svítí. Zničit. A tu, a pod tím je to, a tu je to. A mám tu... diamant. Ne, ty jsi mi ho čorou. Kámo, ty jsi mi ho učaroval z inventáru. Já jsem mal dvě dia a nerez mi tam bujkoval iba jeden zase. Ty čigan. Co, tam byl jenom jeden v té česce, počkej, tady jsem nestal nahoru, to no vědě, že já jsem mal ještě jeden, ale ty pojď k té zeleně volné. Počkej, tak, vydrž. A jestli já. Tak tu vyndí a tu, jde se dole. Vydrž, počkej, hej, já jsem teďka ve fontáně a zrovna se to seklo tam pořádně. No, já vidím. No však, no ještě mi to odpojí, no. Ne, neodpojí. Přesně mě zase černou obrazovku, jsem se zase chtěl rozčílit. Rage. No to teda jo. A tady musíme dolů, výborně. Hej, jak se máme rubriky. To já se naschvál, aby se nemohl nahoru zpátky. No. Co to je? Au, hej, ty šmejde. A zase chtěl obrazovat, a co pak to je, koláček, mňamí. Já by mě mi ho ono zničil. Ho! Ne, mě nevyšlo. A jsem tu. No, ale já jsem tak sonej oh, za těch. Oh. Tu máš ty Ne, já jsem to chtěl skočit na jeden zátah. Já jsem tě viděl hore, já jsem spadl dole akorát. Fuck. Trošku. Trošičku. Hej, jak to se mám dostat? No veď tam neskáč, tu na ten blok, ale tu skáč. Na jakej? Na tento. No však tam skáču. No ty skáčil tu. Já se snažím skákat na ten blok, jak tady ukazuješ. No tak, nemohl, si. No teď nikdo neskočil ani na to první, ty. Hej, mě se to vždycky jako v duchu sekne. Dávaj si home. No, jsem tu. A počkej, tady se ho teda dám? Ne. Set home. Aha, my musíme jít kasem, OK, tak.
Jsem tu. Počkej, to jsme si neuvědali, tady mě brání ten žebřík. Ale ještě jsem vlezl do obrazovky, fakt dobrý. Co to tu zase je? Dobrý. Skákej dolů. Oh, ne. Ale ne, taky pojď co tak, co pak to je na scéně. Pisty. Jo, já vím. Pisty, pisty. Ne, skoro. Počkej, tady si dáme koset home zase. No tak ty si dávaj. No jako já musím, protože já mám tralika 30 FPS a za chvilku hůj 15. No já si dám těž ho, mě to nebaví potom plávat tou vodou. Ne, já jsem byl na druhým, ale skočil jsem na třetí. Ne, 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 mě to buguje, já jsem to skočil, haha. No ale jsem mě taky bug, že jsem prostě se najednou ocitu na tom. Tak, mám prvou páčku. Čekej. No já mám prvou a teraz to třeba. No tak. Ty vole, to neskočím. Ale teď můžu jít tady tudy, pane bože, to tam krabím s nějakýma pisnama. No viděl, tam byla ta prvá páčka. Aha. Já to si říkal, že by to bylo nějaký jednoduchý. Je druhá. Já ti nechám. Nějakou. Tak to doskážeš v nějakom rozumném čase. No tak to nevím, protože jako mě se to těsně seká. Mě se to vždycky ve vzduchu sekne, to není fér. No však třeba teďka. Prostě to skáče. To viděl, no teďka mám 40. Čo? No teď mám 15. Pojď, když se zničil, keď jsem po nich skákal. Hm. Aha, tady páčka, čekej, co to je? No, to ne. Stlačil si ju? Jo. No tak ju nechaj, tak. Ona už je aktivovaná. Počkej, tyto jsou dole, takže musí být hore, dobré. Mám skočit na ty šutry, nebo to skočím rovnou na žebřík? A to skočím, ne, já jsem po tom žebříku si jel, co to bylo. Nevím prečo, ale keď jsem skákal cez ty pistony, no tak ty pressure pointy se tam zničili. Buď nevím rád. Prečo. No tak ale já jsem to skákal s tím, že se mi to vysouvalo a ty teraz ne. No tak ber si tuto páčku, já jdem na tu další. Ale se mám jako dostat jak? Co to je na ty zem? No to, jo, tady jsou ty pressure pointy, našel jsem je. No veď. Co jsi říkal, co tam na tom dně zase je? Počkej, tady spustím takhle tu páčku, lidi spustím takhle, co já se vůbec snažím skákat. Kde jsem spustil? Ale tady. Výborně, výborně. Do prdele. Hej, mi se jde rozběhnout. No tak... Mě se vždycky ve vzduchu tak děsně sekne. Tak, je posledná, tak můžeme jít. Pojď, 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 pojď. Na co tam skáčeš? Protože nevím, kudy jsem má skáčet. Tak je, pane bože, já si tu mapu vůbec nemůžu vychutnat díky těm magům, co jsi to vybral, pane bože. No pojď si zabrat zelenou volnu. Kde? Tu? No, je moja. Ty jsi měl zase čaro z inventáru. Já jsem inventář, ať byla v čestce. Já jsem mal v inventáři, ale ty jsi měl tak se pojď potom do videa, že byla v čestce. Jak, no, jak by jsem ti asi mohl vyčarovat z inventáře, můžeš mi to říct? No, já jsem měl na poslednom, ono, na poslednom hotbare a ty jsi mi učarol. Jak jsem ti dal si mohl čornou, pane bože. No, ne, fakt se, podívej se o to na video, jo? Podívej se na video, jo? Schválně se mrkni na video a zničil si točko, ti dám dát. Kam to mám dát? Co s tím mám jít? S tím no, umřu. Teraz. Teď už si tudy, ne? Tam je ta zelená, tak teraz další musíme najít. Tam je šedá nahoře, vidím šedou. Aha, hej. Potom je i žlutá potom. Je asi jedno, v jakým pořadí ty barvy, ne? Jo, to ne, tady jsou poty. Takže už máme bielu. Čo nevím, či máme mať teraz. Aha, tu je kde jsi zase? Tam. Pojď. Ježišmarja, kaj zase si, pane bože. Já jsem teďka dařil takový pěkný parkour. Tu, co to tu zase pojď. Je? Prasa tu je. Aha, parkourista. Neskočím. No tak, jste nemohli, že tady je parkour dřív? Tak nezabíjaj to prasa. Aha, ona má hlavu v tom. V plotu. Vidím to taky. Hele, jak na tebe kouká. Čuník. Našel svého bráchu. Hovado. Počkej, jo, já už myslím, že tady není žebřík. No tak, já to přejdu na druhou stranu a zase spadnu, tak. Já už jsem daleko. Vidíš, Zekir. Ježíš, tady to je. Já jsem v knižnici, musíme být ticho. Ticho jsem povedal, jsem v knižnici. To je zvuk. Do prdele jsem vyskočil.
spadni. A ne já, ty spadni Zekir. Tam brecho pes u vás. Co? Brecho tam pes. Ne? Já jsem počul něco taky. Lebo to byla tvoja sestra. To je klidně možný. To je dosti. Oh, tady to je velký. Ne. Zekir, já jsem si dal set home. No já jdem odčet. No já jsem skočil na roh. A já, teďka mi to jde v pohodě, já mám krásnou třicítku. No. Vidíš, jak si tu přišel, už nemám štěstí. Mám štěstí, to je No a teď se mi to zase začne sekat, no dobrý. Já skáču a spadne mě to na 9 FPS, pak skvělý. Tak ti třeba. Kdy šupuje jeden. Ty piko! Já skáču a prostě mě to v tu chvíli spadne na 15 FPS, jako to se nedělá. Prostě tady to mapa asi proskáče, ze kdy já se na něj budu třeba jenom dívat, protože já fakt tady na to nemám. No, 20, tak to musím využít, že mám teďka 20, 30. Tak ty vole! Já už tak nemůžu. Tak já už to mám. No, můžeš se portnout. Ale nebudu se portovat, nejsem cheater. Cheater. Já to prostě neskočím, mě se to vždycky tak jasně sekne tak debilně. Ještě že aspoň nejsou serverový lagy, to jsem byl hodně naštvaný ještě. Mít lagy ve hře a ještě lagy v serveru. Já mám teda 100. No, že ty máš 100, tak zapni schválně práv, zatím aspoň diváci z toho mají, a pak dám druhý pohled. Dobře. Ty to jdeš pak zapnout? No a? Nic, já vím, že mě to překvapilo. Vždycky jsi se tomu bránil. Tak ty vole! Ale ještě tam mám ten set home. Jak budeme mít 100, či když budeme mít 30 FPS, tak nebudeme zvyknout na nich. A zase nedat v tom skákat. No, zapol jsem to. Ty natáča mi to. Lebo mám... Počkaj, jestli zapnu ty FPSka. Nenatáča a jsem stačil v 9. Tak to máčkej ještě jednou, občas to máš. Občas to má trošku bugy. Když se mi to občas stane, že mi to začne natáčet třeba až na třetí pokus. Tačíš? Mhm. Kolik? Čo? FPSek kolik? 30. Tak tam budete mít vidět dva pohledy, aspoň si užijete z perspektivu od Zekira. Já v tom nebudem vidět skázat kamo v 30 FPS. Aha, Graveu. To je čorka. Já dělám čorka, já jsem si zase vzal čestky. No by dobré, toto už je. No. Aha, tam je růžová, jdeme na tu. Ok, já mám 30, to je vysoký. Teraz mi to spadnou 25 a to je jedno, obo prší. Udělá na 2, tak... To prda. Tak jestli chceš šupině, ten jde šupině. Já. Ty vole, debilní slep. Teraz mám trošku už važíky. A ještě se to dá. Ne time set, ale... To bude do... Jde žebřík nahoru, tady. Toto tu neskočím ani hovno. To je jak daleko. Aha. Že to je jak daleko? 4, ne? Ty vole. Já si dám set home, ať to nemusím furt skákat od začátku. Ne, kdyby jsem teďka nezmáčkl debilní shift, tak tam jsem. Počkej, si dám set home, nech. Taky se tam dej, no. Tak. Ne, nevidím. Hej, jsi neskočil do obrazu. Home. Neskočil portal. Jedno. Není, jde home. Jaký ne, jak? To prdele, zbíč ho. Zbyť toho psa. Au, hoj. Tak se ti to dobře buglo. Ne, mě to buglo dolů. Ne, mě to jedně skočit. Zusmej. Skočíš furt? Ano. Ne. Ne, jenom jestli tam pak mám počítat s tím druhým pohledem. On se s tobou musel načítat od jaké minuty. Tak... To si najdu ve videu. To si potom pám na svoje video a najdu si to, když to říkal, že začáš natáčet. No já jsem to vtedy stlačil a první raz mi to nešlo. To je jedno. Tak to je jedno, tak. Řekl jsi někdy, když jsi začal natáčet doopravdy a to je dobrý. Já se podívám na video, to už nech na mě, jak to udělám. Dobré, necháme mistra pracovat. Poslední pokus tomu dávám. Přesně. A, yes. Konečně to portlo dobře. Jak jsi to skočil? Nevím. Bez tak si zase lítal. Běžně. Zapozři na video. To jsme mohli dobře načít.
Ne, já to... To je krása. Mám 24 FPS. Ne, teda se mi to laglo. Tak to já považuji, že mi ta hra jede plynule, když mám 24 FPS jak dneska. Set home. Aha, Minecraft nereaguje. Ježišmarja. Dobré, počkáme si. Možno. Potom budeme skákat v takom paláci velkom. Já vidím to Co to tamhle. užič? Já už jsem před tebou. Ne, já jsem spadl šlo žebříku velkýho. Taky nevidím přes tebe. Já přes tebe nevidím, to je na paratu, co já mohu dvakrát být. To je moje chyba. No, konečně. Jo, jsem tam. Mám vlnu, růžová vlna. Opět zapínám Minecraft druhý raz. Ajho, ajho, koro má vlnu. Já jsem se předtím spalnul v tom žlutým. Kudy mám jít teďka, když jsem nahoře? To mám jít zase tady dolů? Ne, tady jsme někde skákali. Já udělal farbu volny. Já ho zapínám. Máme růžovou, tam je hněda přede mnou, tak mám jít na hnědou. Co je dáme to vzadu? Můžeš. Tak já jdu na hnědou. To vyskočím, tak se zabiju, co? No, nevím. No, testovat to nebudu. No. Furt ti Minecraft nereaguje? Tam je squid. Tam je squid. Mega zikir of the game, mega zikir joiner the game. Škaj, nevím, či ještě stále natáčem, alebo ne. Bys to měl mít červený, ne? Hm. Teď je tam. Teď se vám začíná, panebože. No, dáme jsou nějaký čestky. Tak. Co to je? Mám peří? Mám už tři peří. Tak já to mám na dvě části teraz. Tak to je... asi, nevím, to je jedno. Tak to ještě tak potom podíváš. To a tady toho možná bude víc. To je jedno. Ahoj. Kde máš tu hnědou vlnu? A tam hore tady. Při té růžové bylo něco? Co? Tam byla akorát růžová vlna. No, dobré. Kde je ta hněda? Přímo nad náma. Aha. Super. Teď přemýšlím, jak se vám dostat. Tady je něco. Hele, tady je bílá vlna. Tu jsem dal ty. Kde? Tady. Kaj si zase. Tady. Ne. Jo, mám tu bílou vždy při sebe. Jo, tady musíme. Hej, tak to je dobrý. No já nevím, kdy tu musíme jíst. Tady další vlna, tady jsme možná taky se dalo dostat. Wow. Jsem to skoro preskočil. Tak to bude... To bude nějaká past. Aha. Co? To je debil. Já myslel, že jsem má skákat dolů, tak se tě asi... S... Ako se na tom teraz dostať? Portni se ke mně nahoru a skočíš tam znova. Aha, unikl jsem. O, co to tu je? Na. Na. Tady to... Hej! Máš si tady ten žebřík. Ne! Neskoč. Točíš? Ano. Já bych věděl, na který části se mám potom podívat do toho tvýho videa. Ne, ne. Já si tady dám sit home. Ano. To jsem chtěla já. Tak pojď si to nedal, když to chtěl. Co? Lebo jsem se budu. Mám tě boostnout? Ne. Tak jo, můžeš. Skákej. A já si tě nestihl hitnout. Hou, hou, hou. A na jeden zátěh jsem to dal. Já natáčám vždy. A já jdem dělej. Aha. Jo, jsem tu. Ne, já jsem to přeskočil. Víš, co tu je? Ne. Creeper face a ploty. Leder. Aha, to musím tady z rohu, tak proč to skáču z prostředka, já jsem kus mám nosu. A je, už tam ty ploty vidím. Je to něco jako tenkrát předtím, ta poslední naše mapa, to pro pobavení? Ten creeper face. Bol akože normálny a teraz sa smeje. To uvidíš potom na mojom videu. Čo si tady udial? Tu si zmáčko nieco? Aha, mám hnedú vlnu. Máš hnedú vlnu? Tak ja sa jdu podívat, co tady je. Skoda.
Budiště? Ne. Les, les, les. Tání, Noc. tání, tání. Les, Já už les. lezu, hej, nějaký kliště tady kouše do řeti. Aha, knižnica. Ani s tím nejde, páni. Neprejdeš, ti hovorím, ne. Ale prejde. No dobré, ďalšia vona. Ja mám 500 giga. Aha, tu... Kudy seš, jo? Tento park mi príde, povedal mi, a je tu cesta. Něco mě říkal, že jsme měli jít možná tady tu, ne, nahoru. Aha, tu je nějaká dňura. A, pohoda. Něco Inak, tam je. Choď do vody a daj si options, video settings, quality a daj si clear water. On. Počkej, options, video settings, tak jsi to říkal? Quality. Když to máš off, tak vidíš tak tmavo. Ale kde to je? Quality a tretie. Počkej, quality... Clean water mám on. Tak to máš dobré. Já jdu tady nahoru, pojďme se musí jít sem nahoru, ne? Motherfucker. Čo? Další vonu treba najít. Další no. Farbu. Máme hnědá, už jsme teďka měli, tak... Fialová se mi zdá. Ako máš ještě? Mám máš... růžovou, co je tady to? Šedivou a zelenou. Takže ta by to ještě někde má být. Potom půjdeme minecart, nebudem spojovat. Tam je čestka. Napravo od tebe tam jsme byli. Nevím, jdem tam. Tak já zkusím tam tu. To vypadá, že je jednoduchý, tak bych to mohl dát třeba i. Jinak my potom půjdeme tu po těch hradbách, což pojem. Ono. A budeme tu okolo toho města, jestli to až na konci. Tak uvidíme. Já bych mohl jen nasudit. Ha, nebyli jsme tu. Peří. Počkej, tu to, aha, tu je další, tu nic nie je. Hej, hej, tady je čestka ve vodě, dobrý, mám čestku. A další peří, já už mám pět peří. Žlutu máš vlnu? No, já jsem tady ve žlutý kostce přímo, mám jí vzít nějakou? A máš žlutu vlnu, se tě pýtám. Ne. Ne? Aha. Tam byla čestka, tak jsem jí vzal. A počkej, my jsme už na žlutej vlně boli, a tam nějaká nebyla. Jo, a když jsme tam byli? No na začátku něco jsem tam odbuchl to. Když si říkal, že tam vyčaroval něco z té čestky. Kde je ta žlutá? Tam bylo dvě pírka. Tu, hned nad nami. Sorry, tu. Musí být až ten palác, tam je další toto. To nevím, kde je. Co to vidím. Já nechci radit, ale možná by bylo lepší dostat se někam nahoru. Aby jsme to viděli. No, tam to tam, vidíš to tu? Tam jaká? Tam si, a to vyzerá jako... Šedivá, ale to je lehce šedivá, že to ještě nemáme. Ale koukej tady do těch žlutých bazénů, že tam jsem říkal taky našeho čestku, jak běžíš tak táme do toho vepředu, já jdu táme doprava. A tu je potom aj napravo zelená. Počkej, no tak já se tam teraz nedostanem. O to sama skákat z hora. Aha. A nič tam nie je asi. Počkej. Tak to rozbij, já jsem to teďka taky rozbil. Ja, tak počkej, se, aha, já se tam... Ani tu zrovna není, no tak. Už za tebou. Aha, tu. Co? Čestá, pírko. Ty máš peří? Tu. No. A tu je... Nic. Počkej, nemá se jít tady nahoru? Tak to se dá skoro všade vynst. Tak a počkej, tuto tu máme? Asi ne. Tu nemáme, máme jenom takovouhle. Tady tu šedivou. Takovou tmavou. Jdeme, nějak se tam dostaneme. Aha, tu. Tady je čestka, mám peří, už se nemusíš. Já vím, ale já to jdem. A do té síly nějak. My jsme se měli dostat tady na tu věž, co je před náma, my jsme se nějak měli dostat, počkej, tam jsme někam byli. No tak ale tu hore musíme se jako... Počkej, jsou nějaký žebříky, ne? Před, vedle tebe. Co to tady za žebříky? No, tady, podívej. Hop. Hop. No, všechno musel skočit. Hop. Pojď. Tak, jsem tu. A vylezu po věži. To jsou řadě ty rebríky. Myslím, jsem si to asi malinko zkra. Ve fontáně jsme už byli, co? Aha, tam je v tý. Něco? Nějaká? A tam je ve fontáně, tak jestli chceš, tak můžeš jít dolů. Počkej. Tam? Kam jsme se to dostali? Tak počkej, já se tě vypartněm, ale. Co bylo tam v tý čestce, jak jsi teďka byl nahoře? Tam je další čestka. Já tam jdu. Ou. Tak tam je nějaký... Já budem tam spor. Čitujem je, ja iba hrajem Assassin's Creed. Ale nie, ale hej. Počkaj. Je to ešte nejaká poblíž čestka? Tam je musíme jedna. Ísť hore na tamtu. Ja tam jdu. No a hore k tutej sivej musíme ísť. Tak tam běžte, ja jdu tam pro čestku, pak se ešte tak tobe připojím. Běž skúsiť nahoru na tú věž.
No veď, a potom musíme jít na tu zelenou. Já tady jdu pro čistku. Zatím sranda. Já nemám teďka, ale se mi spravila nálada tím, že přestali ty lagy šílený. Počkej, jako se tam... Ty vole, tam přes ploty musím skákat. Au. Acha, au. Zaspadnu. A já. Ale já ale jsem to musel spadnout. Počkej, hop, hop. Ale ty ploty byly lehké, bude vypadat. Já si tady dám sedhom, ať to nemusím furt víc nahoru tamto. Ne. Tak, jsem u čestky, mám peří. Ha, já tě vidím. Červenou máme? Ne, tak ti choď, aha, to mi kryš hore. Hm, ty kostel. Choď k červenej, já zoberám okay. Hej, zase jsem se zabudl tak, no. Kudy se vás dovnitř? Řekni mi, kudy se vás dovnitř? Počkej, jsou nějaký šuty tady, možná nějaký ještě něco bude. Chci, hore, hore je čestka. Jo, dobrý. A tady jsou nějaký šuty, já se vám chci podívat. To je nějaká cesta dolů, já se vám jdu nejdřív podívat tam. Ty vole, já jsem si to nevšiml a aha. Spadl jsem. Aha, tady nějaký tunel, nějaký dveře. Ou, oh, ou, oh, Zekir. Nechceš jít parku do jeskyně? Můžeš. Já jdu pro tu... Ty máš tu vlnu už? No nie, lebo já jsem tu spadl, lebo... To si nevšiml, že tu je kraj. Počkej, tady je taky nějaký park, já jsem řekl, jestli tady není nějaká čestka. Tak, a teda... Jo, je tady čestka, pod mostem. U slepice. Mám ako peří. Se to mám dostať? Kámo? No? What the fuck? Jak se mám tu dostať? Já tady zase něco žlutýho, co to tady? Ne, jo, tak vážně. Není tam nějaká obcházka zase? Nic. Kolikže máme my těch vln? 9? A máme, já mám 3. Já taky 3. Aha, tu jsou rozbité okna. Aha. Aha. Počkej, kudy se leze nahoru. Dobrý den. Aha, už mám další. Tudy to zkusíme, že by se mohlo jít nahoru. Každě si ty, a tam? Já teď teďka snažím pro tu červenou. Já jdem po tu zelenou vyzkoušet. Tam je ta sivo. Jo, tady se leze. Nebo doufám, že se tady tudy leze. Hej, kudy se mám dostat na ten kvědomý kostel? Já si zvětším Raider. Tak na 6. Já mám na 2 a nebudu to pokoušet. No, aha, tam, kde je ten taký palác tam, to bude husté. Já jdu tam na ten kost, ty vole, se nerozběhnu. Tam je ten palác. Jaký a to palác? Je tak, jaká volna tam, ten byl být nad tým. Takže come ještě on. 3 vlny nám zůstávají, tady jsem ani na ty střeše není. Tam je čestka, tam jdu. Ne, to nie je palác, ale hej, to je taký hrad a tu je ten palác. Ty vole, to... Proč se dávám ten sedho, můžeš mi to říct? Nevím, tuto zelenou nám třeba červenou, ty hradby. Tak jsem tu. Sandstone. Mám další čestku, a tady už jsem koukám byl, OK. Já jsem musel stát tamhle, já si tady dělám sedho. Aha, tam je ono, na té střeche je ten lofas. Jo, jsem na kostele, jsem na kostele. Jalová a tyrkysová, červená, zelená, ještě 4 vlny. Jo. Tak počkej, já jdem ti pomoct. Počkej, já už to budu mít, já už jsem přišel na to, jak se sem dostat. No, děti, je to sice tak, je to jako sice složitý, ale je to, mám to. A, ah, ty jsi dal den? Tak jedem po tu zelenou pozrieť. Ty... Ale dobrý, jsem na kostelu. Nespadnul jsem naštěstí do, protože tady se musíš dostat přes nějaký 3 budovy úplně mimo. A je to promakaná mapa, ty jo. Škoda, že jsem nějakrát ze začátku ty, ale když jsem se nemohl proskakat ty začáteční. Ale stejně mám 3 vlny. A tu je ta zelená, tak to... Tu je ta jaskyně asi, co si ty hovoril. Ale nějaký cobblestone tam byly. Ty jsi teďka šel tam dolů, u parku? No hej, to je ta ale zelená. Ale počkej, zelená. Já ty jsi tam. No to je ta zelená právě. Jo, tady se mám dostat, hej, tak to je dobrý. To je úplně ve stěně jako schodiště. Já jsem mrdová, musím jít až na zeř... Ne, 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 ne. Set home. Skáčeš ty jeskyni. Set home. Taky si hore. Tak pojď, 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 už budu na střeše toho kostela. Ne, já jsem spadnul na 6. Ne, já si nebudu dát set, mě jsou máma. Ale... tu jsou pistony, tu je rebrík. Je. Aha, tam je ten redstone. Ukaž. Typiko, typiko, typiko. Co mám teďka dělat? Jo, jsem tam, skočil jsem to. Hej, kde bys viděl, co jsem tady dával za skok? Mám červenou vlnu. Mám červenou vlnu. Koukám, tyjo, tady je určitě dobrý výhled. Aha, tady ještě něco je nahoře, tady je žebřík nahoru, co to tu je? Zekir? Na těch červených kostkách ve vzduchu taky vždycky něco je? Co? Na těch červených kostkách ve vzduchu taky něco je? Ne, to je iba označení. Aha, tak protože tady ten žebřík na tom kříži.
Nevím, zkusaj tam jíst. No, však já jsem byl nahoře na kříži. A jest tam nebylo. Ty vole, ty... A tady je skokánek. Hej, tak to je promakaný. Nebylo? Ty pika, se netrefím do vody. To je debil. To chceš najít. Tak stačí najít kostel. Hej, však to nejde. No, že to je ty vole. Počkej, já tam prostě nedoskočím. A tak teraz to je blbo. Kudy se tam šel? No, to se prostě nedá tam skočit. No, to prostě nesněžovo, to je... Repeatry jsou... Teraz se mi to akorát nevyslo. A nebaguj se aspoň. Jo? Ještě čo, já tu robím takto, že si ty gosony zničím a se to s ním budem srať. No, tak Ovo, uvidíš. Já teďka zkouším najít ten kostel. Ty vole, ještě mi třeba. Co? Tak. Peří? Tak. No ďalší parku. Počkej. A to uděláme jednoduše. Aha. Ne. Voda tu bola. Vindí hore. Myslím, že jsem našel ten chrám. Ne, tam je fialová a tyrkysovou ještě potřebujeme. Tak tam ještě nechá, tam půjdeme spolu. Červenou už máš? Měl jsem ji, ale... já už budu muset jít, tak... Zatočíme to vlastně někdy jindy. Tak, můžeme. Jo, tak. To ještě tak ukončíš, prosím tě. Mhm. Tak, můžeš. Dobra, jsem to vypol. Jo, tak. Tak zase někdy. Ahoj. Čus.